Dámy a pánové, už pouhé dva dny po volbách podle průzkumu 55% lidí bylo nespokojeno s výsledkem voleb. Tak vážení, proč polovina lidí zůstala doma? Proč se polovina lidí nechala zmanipulovat televizní obrazovkou? Mně tady to připadá jako dobrovolný odchod do otroctví. Dobrovolný odchod do koncentračního tábora. Teď přeci plno lidí nastoupilo do transportu do koncentračního tábora, dá se říct takřka dobrovolně. Dostali korespondenční lístek, na něm bylo napsáno, kdy se mají kam dostavit k transportu a kolik si toho mohou vzít sebou. A výsledek? Zabalili si kufříček a šli. Jsme přeci svobodní lidé. Nebudeme dobrovolně strkat hlavu do chomoutu otroctví. Vyzývám k národnímu odporu, ke vzpouře vůči těm, kteří nemají ve vedení naší země co pohledávat.